Ahojky a vítejte u mého nového vlogu. Já začínám tenhle ten vlog trošičku netradičně, a to z lesa. Je pátek večer, já jsem se šla projít, už teda jsem u konce procházky, akorát to budu směřovat směrem domů. No, já to asi budu muset otočit, protože tímhletím to fakt jako nepřebradím. Fuj. Ty brdio, tak teď jsem se málem natáhla. No a ve fitku, do kterého já chodím, tak když máte zarezervovanou lekci, na kterou se nedostavíte, tak dostanete červený puntík. Takže já jsem velká kriminálnice. Nejenom, že nechávám splesnivět ovoce, já jsem takhle dostala červený puntík. Takže bohužel jsem měla 5 dní zákaz. Ne teda, jako, že bych měla zákaz chodit do fitka, to jsem mohla, ale měla jsem zákaz rezervovat si lekce. No a tím, že já chodím na lekce, já nechodím do toho otevřeného prostoru ve fitku, tak prostě to tak nějak vyšlo. Ale ono v podstatě asi mi to ani nevadilo, protože já jsem byla i nachlazená a navíc jsem to dostala, takže mi ani nebylo úplně nejlíp. A taky právě proto jsem se snažila zařazovat právě ty procházky, abych měla pohyb. Takže žádný výmluvy, když nemůžu do fitka, tak prostě se jdu projít, nebo si můžu zapnout prostě cvičení doma, nebo si dát jenom nějaký stretching, nebo něco takového. Tady je to teda taky docela hrůza, ale je to aspoň trošku lepší. Já už se těším na jaro, já už teďka jako dnešní den byl takový jako první ochutnávka jara, protože dneska bylo, když jsem vycházela na tu procházku, tak bylo 14 stupňů, což bylo super, ale teďka už začíná být trošičku chládek, takže já už utíkám domů. Krásné ránečko, já jsem před chviličkou vstávala, je 8 hodin 35 minut a už mám teda hotovou skincare a oblečená jsem, musím vám něco ukázat. Adélko, ta je ve svém světě teďka, ta má taky ranní hygienu, ale koukejte, já jsem si včera koupila kytičku, jo, koupila jsem si karafiáty, protože ty nejsou jedovatý pro kočky a ona mi tady přes noc udělala takovýhle překvapení. Takže děkuji, Adélko, to jsi mě teda překvapila. Tato má úplně na salámu. Úplně na salámu to má. Úplně na salámu. No, koukejte na to. No, hrozně jí to láká. Adélko, noh toho prosím. Ještě jsem prostě neobjevila kytky, které by jí nezajímaly, no. Vypadá to jak naprostý andílek a je to takovéhle zlobidlo. Vy. Každopádně já už mám teda pekelný hlad a to znamená jediné, jdu si dělat snídaní. Da. To jablko jsem ještě nesnědla, takže to si dám dneska za úkol, sníst to jablko, dám si ho jako, rovnou si to naplánuju, dám si odpolední svačinu, dám si jogurt a dám si tam jablko. Ale teďka si udělám svou klasickou slanou snídaní, 2 vajíčka, chlebíček. A vyskočila na mě reklama, že v Lidlu by měli mít, teďka nevím od kdy, ale že by tam měli mít vajíčka, to velký plato za 80 korun nebo něco takového, takže to tam na ně vlítnu, to si nemyslete. Zase si tam naskakuje na tu kytku, já jim budu muset dát nikam jinam. A samozřejmě, že si udělám proteinovou kávičku. Ráno se mi vůbec nechtělo vstávat, ale jakože vůbec, ale naštěstí jsem teda vstala a nezaspala jsem. Já jsem dneska domluvená s kamarádkou, že se budeme podívat na farmářský trhy, právě na Jiřáku, takže jsem na to zvědavá, docela se těším. Já jsem naposledy na farmářských trzích byla, když mi bylo 17 nebo 18 a pracovala jsem v takové jedné cukrárně, v čokoládové cukrárně, kde ta paní majitelka vyráběla jakoby vlastnoruční čokoládu. Já jsem tam dělala jako brigádu, jako prodavačku a jednou nebo dvakrát možná, jednou, teď nevím, jsem právě byla, protože ona si občas pronajímala stánek takhle na farmářských trzích a prodávala tam a prodávali jsme tam tu čokoládu, takže jsem naposledy, když jsem byla na farmářském trhu, tak jsem tam byla jako prodejčí čokolády. Ne, to už mi muselo být 18, protože tam jsem jela autem a to si pamatuju, to nezapomenu, protože potom, jak jsem tam byla, jsem měla být do určitý hodiny a pak, když jsem to začala sklízet do toho auta, tak já jsem to auto, to bylo v létě, já jsem to auto měla zaparkovaný úplně na sluníčku a když jsem dala tu čokoládu do toho auta a jela jsem pak zpátky na tu prodejnu, abych tam vrátila tu čokoládu, tak ono se to všechno roztálo, všechno to, co jsem neprodala, tak se úplně roztálo. To byl masakr. Já jsem takhle měla jako spoustu brigád, já jsem pracovala jednak v cukrárně, jednak na těch telefonech, prodávala jsem spodní prádlo přes telefony, dělala jsem dotazníky pro banky přes telefony, pak jsem pracovala i v baru, jako samozřejmě všechno brigády, že jo.
Co jsem ještě dělala? V levných knihách, to byla moje první brigáda, pak různě jsem dělala v HM-ku, v Nextu, v New Yorku jsem pracovala nějakou dobu. Jako fakt hodně brigád jsem měla. Každopádně budem dneska dělat banánový chlebík. To pečení je taková už moje jako víkendová tradice a strašně se mi to líbí, strašně jsem si to oblíbila. Já jsem zapla kávovar a furt nechtěl svítit, tak to zapnu znova, Říkám, to je divný. A pak mi došlo, že ho nemám zásuvce. Co ty tady vyvádíš? Co ty tady vyvádíš, prosím tě, ty hapáš? Dávej pozor, ať nehapáš. Dávej pozor. Tady tu kočku chytá rapl. Zase. To je sranda s ní vždycky. To je sranda s tebou. Vajíčka s kečupem, chlebík s máslem a proteinová kávička ze Starbucksovýho hrníčku. Já jsem šťastná. Adelka už papala, ta papala jako první vždycky. To je samozřejmost. Dobrý to bylo, budu to dát rovnou do myčky. To je jako super návyk. Vždycky to nádobí dávat hnedka do myčky. Já si myslím, že je tak z 90% to tak většinou dělám, za což jsem ráda. Jediný, s čím to nedělám, tak je jakoby pánvička, kterou teďka mám ve dřezu. A mám tam ještě jeden hrnec vlastně ze včerejška, když jsem si vařila. Co jsem si to vařila? To já už ani nevím. Nevím, mám to v tabulkách, to je ale jedno. Jenom jsem chtěla říct, že prostě pro mě ta myčka je v tomhle tom strašný pomocník, protože kdybych tu myčku neměla, tak by se mi to kupilo a prostě vím, že bych to neumývala prostě tak jako pravidelně, aby se mi to tady nekupilo, protože už teďka se mi jako kupí vlastně ty pánvičky a takhle, protože já tu pánvičku nemůžu dát teďka jako do myčky, protože já mám jenom jednu pánvičku, bych si pak nic neupánvičkovala. No je 9 hodin, 9 minut, jsme domluvení na 11, aby jsme se sešli na Jiřáku. Já jsem si původně říkala, že bych tam mohla jet autem, ale já se trošku bojím s tím parkováním v Praze, takže asi pojedu MHDčkem a pak jsem si říkala, že bych se možná, podle toho, jak se budu cítit, protože my jsme si to řekli tak, počkejte, já si jdu sednout. Ta chudinka kytička. My jsme si to vymysleli tak, že se tam sejdeme na 11, podíváme se tam po těch trzích, třeba si něco koupíme a pak, že bychom zašli na oběd, protože já mám takový pocit, že tam je takový vyhlášená vietnamská restaurace, kde mají dobrý fo. Takže tak, ale musím si teda v první řadě si najdu spoj, vymyslím si, co si vezmu na sebe, ať pak nepanikařím a ať to stihnu. A podle toho, kolik mi zbyde času, tak se namaluju a podle toho, jestli budu mít třeba aspoň hodinku, no však to už asi ani nebudu stíhat. Já jsem si totiž říkala, že bych mohla rovnou natočit tu recenzi na tu Sheglam kosmetiku, kterou jsem vám slibovala, ale mám pocit, že to asi nestihnu, takže to natočím buď to dneska večer, anebo zítra. Tato má na párku prostě, teď vám to říkám. Teďka jsem, pane bože, já jsem měla takový bizární sny a já mám takový jako sny, který se občas opakují, jako jednou za čas. A já jsem bydlela někde v nějaký prostě garzonce, nějaká prostě stěna, co jsem si nějak pronajímala, nějaká stěna tam byla růžová a k tomu tam byl nějaký zelený koberec a mě se ten koberec nelíbil. Takže já jsem strhla ten koberec, pak jsem nějak jako se chtěla spojit s tím majitelem, jestli by jako mi mohlo jako zaplatit nový koberec. A mezi tím jako jsem... Co zíráš? Mezitím jsem před někým jako musela utíkat a zjistila jsem, že jako já jsem měla k dispozici, já jsem si nějak koupila prostě vrtulník, ale to byl jako vrtulník, který byl jako elektrický vrtulník, jakože jsem ho ovládala telefonem nebo něco takového. No to byl bizár, ale já si pamatuju, že mě už se to takhle jako jednou zdálo, že jsem měla vrtulník. A občas se mi i zdá, že prostě jako umím lítat. Kytičku dám na komodu, protože to by mohlo být hodně nebezpečný tady. Tohletou dravou zvěří. Je tam 5 stupňů a oblačno, tak já nevím, jak se oblíknout, jestli si vzít vestu, anebo jestli si vzít jako kabátek. Ještě jsem si vlastně chtěla vyžehlit vlasy, no tak toto video určitě teďka nestihnu, protože je 9 hodin. A tak nějak v 10
třeba po 10, abych vycházela. Já nevím, jak dlouho tam jde. Já se musím najít ten spoj. No, ta se do toho opřela. Každopádně já jsem si našla spoj, jede mi to v 10.23, teďka je 9.15, takže v nějakých 10.15, abych vyšla z bytu, takže mám hodinu. No, proč vám to tady tohleto jako všechno vyprávím, jo? A teďka mě jako napadlo, proč to tady jako vykládám tohleto, to musí být strašně nudný. Ale zase si jako na druhou stranu říkám, že to je možná jako fajn ukázat tenhle ten myšlenkový proces, protože ten se taky jako hodně změnil. Dřív bych jako takhle nepřemýšlela a začala bych prostě třeba něco dělat, nějak se malovat. Pak bych si nějak uvědomila, sakra, já už mám jenom 5 minut, potřebuji si vyžehlit vlasy, oblíknout se, vyrazit, nevím, jakou pojedu tramvají a takhle. Jo. Takže teďka si to snažím vždycky takhle jakoby dopředu nějakým způsobem přichystat, i když teďka to jakoby chystám jakoby hodinu předem. Ideálně bych si to už naplánovala třeba včera večer. Hele, no, tam lidi, vyfič. Ideálně bych si to připravila už prostě včera večer, nějakou hromádku oblečení a měla bych to prostě připravený, nachystaný dopředu. Tak kytko teda, ty jsi tomu dala. To je moje mimi, miminko, tak už tě nebudu trápit, tak papa. To je krása, co? To je krása. První balíčky z Jumu. Udělala jsem si celkem velkou objednávku na Jumu, takže já pak udělám určitě celý haul. Ty vole, very nice, to je prostě estetický pohled jako tohle. To je, co? To jste ještě v žádném YouTube neviděli tohleto, fakt jako. Tohleto jsou napůl složený věci a napůl naházený věci. Je tam i jedna krabice, takže tohleto musím taky tenhle ten víkend nějakým způsobem se o to postarat, no. No, takže já si jdu udělat líčení a už jsem si vymyslela, co si vezmu na sebe. Vezmu si džíny a černý tričko s dlouhým rukávem a přesto si vezmu ten svůj bílej kabátek, to si myslím, že bude pěkný, a k tomu tenisky, já vám to pak ukážu. No, začnu tím, že si dám klasicky SPF-ko, fakt nezapomínejte na SPF-ko, já si myslím, že to je extrémně důležitý, jestli si chcete zachovat prostě pleť bez nějakých pigmentových skvrn a je to prostě prevence i vrásek do budoucna, takže myslím, že to je strašně důležitý. Zlomila jsem si zrcátko, to mě docela mrzí, takže si budu muset koupit nový. Povedlo se mi to tak, že jsem na něj šlápla. A to už je asi třetí zrcátko, který jsem takhle zničila, protože jsem na to šlápla. A je to vlastně z toho důvodu, že já si vždycky make-up dělám tady u toho konferenčního stolečku na gauči, protože já nemám jako make-upovej stoleček, protože já vlastně tím, že pracuju z domova, tak já na tom stolu, který mám tam, tak já tam mám prostě počítač a monitor. Tím, že já už od 1. května jsem nucena v podstatě takhle. Ta moje společnost, v který pracuju, tak vydala komunikaci, že od 1. května už všichni musíme se vracet do kanceláře. I ti, kteří nemají v Praze tým, takže to samozřejmě pod to spadám i já. Takže od 1. května minimálně 3 dny v týdnu máme začít chodit do kanceláře. Já jsem si strašně zvykla na to pracovat z domova a hrozně mi to vyhovuje. Zároveň, čím víc nad tím přemýšlím, tak si myslím, že to asi jako bude dobrá věc. Jediný, čeho se bojím, jak to budu zvládat prostě s YouTubem, s tím, že prostě přes týden budu chodit do práce, pak budu večer unavená, ve víkendu budu chtít odpočívat, ale no, uvidíme, jak to budu zvládat. No. Tomhletom je to ta výhoda, že prostě ušetřím 2 hodiny času denně tím, že necestuju do práce. A tím pádem pak prostě mám víc času na to stříhat prostě po večerech videa a takhle, no. Já to ale nějak zvládnu, jako já nemám v plánu končit i s YouTubem, takže to se absolutně nebojte, to absolutně ne, jako já jsem se v tomhletom fakt úplně jako našla a strašně to baví. Jsem strašně šťastná, že to prostě jde takovým způsobem, jakým to jde, a fakt prostě doufám, že to půjde i nadále a uvidíme, jako kde budeme třeba za rok. Ale k tomu zrcátku vlastně jsem chtěla říct, že tím, že vlastně si dělám ten make-up tady, takhle u toho stolečku, tak já to zrcátko vždycky dám takhle na zem vedle toho stolku a vždycky ho dám na levou stranu. A tentokrát jsem si ho dala na pravou stranu a když jsem večer vstávala z postele, když jsem šla na záchod nebo něco takového, tak jsem na něj dupla, no. A takhle se mi to už stalo asi 3x. No a tím, že vlastně budu chodit do práce, do kanceláře, nebudu pracovat z domova, tak jsem si říkala, že bych ten svůj stoleček mohla přetransformovat na ten svůj vysněný kosmetický koutek a koupit si takovýto Hollywood světlo s těma zářivkama. Ježiš, to je můj absolutní sen tohleto si koupit. Ono je to teda i docela drahý, ale fakt je to
To jsem si přála prostě už od 15 a nikdy jsem to neměla. Každopádně já si teďka jdu dodělat make-up, pak se vám ukážu, jak vypadá ten outfit. Mám k tomu puštěný rozhovor na Evropě 2 vlastně s Radim. Jestli znáte pan Rady na YouTube, on dělá jako reakční videa a já jsem se ho poslední dobou strašně oblíbila, hrozně mě to baví. No a pak se pokusím trošičku vlogovat i na těch trzích, uvidíme, jak to půjde. Tak já jsem nalíčená, je 10.06, takže mám krásný čas, zvládla jsem si, nebo stihla jsem si i vyžehlit vlásky. A tohle to je můj outfit. Mám takhle jenom prostě černý topík, tenhle ten je z H&M-ka, s dlouhým rukávem a s výstřihem. A mám tyhle ty džíny z FNF-ka a ještě si budu vzít ten kabátek. Takže takhle to vypadá s tím kabátkem. Řekla bych, že to je jako pohoda, prostě takový obyč outfit. Kabelku si vezmu svoji oblíbenou Michael Korsku. Přemýšlím, jestli si vezmu nějakou šálu. No, tak buď to takovouhle, anebo takovouhle. Je tam 7 stupňů. A má být 14 dneska, nebo 13 teda. Tak já nevím. A nebo že bych si to jenom takhle... To zase ne. No co kdybych si teda vzala tuhlectu? Žiž, to vypadá divně. Jak se váže šála, protože já jsem strašně dlouho neměla šálu na sobě. A teď nevím, jak se to váže. To vypadá jak, já vypadám jak bába nějaká, počkejte. Že bych šla takhle. Není to já, nevím, je to vše trošku divný. A nebo pohoda? Tak asi takhle. Jo, takhle asi dobrý. A je to i takový veselý, taky jarní, tak to je pohoda. Takže takhle, to je můj outfit. Já už jdu domů, jsem skoro doma, už jenom tak 5 minut chůze a bylo to strašně super. Koupila jsem si kytičku a koupila jsem si takovou jako koblihu, já vám to pak ukážu. Je to z takového jako croissantového těsta. Dala jsem si tam skleničku bílého vínečka, co jsem to měla, pálavu myslím. A hodně mi to chutnalo, bylo to dobrý, nebylo to moc kyselý, já nemám ráda kyselý, mám ráda spíš sladší. A pak jsme se šli projít a šli jsme na obídek právě do vietnamské restaurace, takže jsem si dala pho. A už mám teda v nohách asi 10 000 kroků, což už to začínám jakoby pocitovat, že už je tohleto pro mě takový moje maximum, protože už teď mě začínají bolet nohy a záda. Ale přece jenom včera jsem byla taky jako na procházce a to jsem ušla nějakých 16 000 kroků, ale... To by byl trapas, kdyby tam někdo byl. Ale bylo to jiný v tom, že jsem měla jiný boty a šla jsem v lese, takže to bylo taky měkoučký, no tak asi proto. Hlavně jsem asi išla takovým jako svým tempem, ale tady jsme samozřejmě jako šli, zastavovali a tak, no, takže bylo to strašně příjemný, ale tohle z toho, že prostě jako by takový to moje maximum, no. Tak já už jsem doma a uděláme si menší haul, jak z toho farmářského trhu, tak z Primarku, do kterého jsem potom šla. Začnu tím farmářským trhem a koupila jsem si krásnou kytičku, takhle narcisky. Myslím, doufám, že to jsou narcisky, za 50 korun, takovýhle menší svazek a zjistila jsem, že nemám jakoby malou vázičku, takže jsem to dala takhle do skleničky. Nevadí, protože my už s Adelkou vítáme jaro samozřejmě, takže jsem si koupila takhle kytičku a pak jsem si koupila něco dobrýho a to si dám asi zítra k snídaní, krafín, no je to takovýhle muffin z croissantového těsta a uvnitř je čokoláda.
No a protože my jsme byli na Jiřáku, vlastně na těch farmářských trzích, a pak jsme se prošli a šli jsme do vietnamské restaurace na pho, nebo já jsem si dala pho, kamarádka si dala rýži z tofu, protože ona je vegetariánka. No a tím, že jsme obě dvě šli vlastně na metro na muzeum, tak jsme to vlastně sešli dolů na muzeum a já jsem pak na Václaváku šla do Primarku. Takže ukážu vám, co jsem si koupila. Tohle to už mám vytažený. Tady jsem si koupila takovouhle umělou kytičku. Tamhle v pozadí vidíte tu mojí, kterou mám už pořádně okousanou od Adelky. Takže mám tady něco novýho pro Adelku na kousání a je to v takovémhle jako krásném košíčku. Strašně se mi to líbí, ještě musím vymyslet, kam to přesně dám. Jo, ještě vám řeknu, ta kytička stála 130 Kč. A pak jsem si tam koupila odličovací ubrousky. Ty nemám na každodenní odličování, to se nebojte. Mám v plánu dát si to jedno balení do gymbagu, prostě do tašky na cvičení. A myslím si, že třeba před cvičením nebo po cvičení, že bude dobrý si ten obličej jakoby nějakým způsobem otřít. Hlavně po tom cvičení si ten obličej otřít, anebo když třeba půjdu do fitka a budu mít nějaký make-up a pak budu chtít jít do sauny, tak prostě očistit si ten obličej nebo vyčistit si ten obličej předtím, než půjdu do té sauny. No a pak jsem si tam koupila tyhle ty houbičky na make-up, které mě zaujaly. Mají takovýhle zajímavý tvar a přijde mi, že to je takový dup na ty marshmallow sponge houbičky na make-up od Coco Cosmetics, který vybouchly na TikToku. To je britská značka, anglická značka. A ty stály 80 korun. A tyhle ty nevím, kolik stály teďka. Účet mám až tamhle, ten je moc daleko. Myslím, že nějakých 30 korun nebo něco takového. A jako poslední jsem si tam vzala tuhle tu mikinu. Ta stála 365 korun, myslím. Jo, 365. A takhle vypadá. Já už jsem si ji zkusila. Koupila jsem to teda na Blind. Je to velikost XL, 46 a 48 a je mi, takže super. A je dost dlouhá, má i celkem dlouhý rukávy a má i takovou jako pěkně velkou mikinu. No, takhle nějak vypadá. Přijde mi, že je strašně fajn ta barva a celkově mi přijde taková, prostě mi tam padla do oka, ale jinak jsem si tam jako nic moc nekoupila. Já jsem doma úplně vyřízená, jako mě se úplně zavírají oči. A úplně je to náročný ty oči nechat otevřený. Kdyby byla šlofíčkový člověk, tak bych si šla dát šlofíčka. Ale já nerada spím takhle přes den, nikdy jsem na to nebyla. Já když jsem třeba někdy usla přes den, tak mě to pak úplně rozsekalo. Není mi to příjemný potom. Nechápu, jak lidi můžou být jako refreshnutý, když se dají třeba půlhodinovej nap. To já jako za A bych to nezvládla jako spát jenom půl hodiny. To mě by to prostě sklouzlo nějakého třeba minimálně dvou nebo tříhodinového spánku. A jednak se potom cítím ještě víc unavenější než předtím. Každopádně jsem si tam jako nic moc teda nekoupila, pár věcí jsem si tam vzala, jenom tu kytku, mikinu a tady nějaký houbičky a odličovací ty. A platila jsem 615 korun, což asi jako relativně jde, ale tohle to byla jako ještě levná věc. Já jsem jako docela koukala, že ty ceny v tom Primarku jsou jako docela masakrální, jo. Třeba se mi tam celkem líbil jeden takový trench coat a ten byl za 990 korun. A mně už to přijde jako trošičku přehnaný, jako ty ceny na to, že to je Primark, a nepřišlo mi to nějaký jako extra kvalitní. Tato mikina mně přijde prostě jako OK, co se do kvality, tak mně to přijde jako podobný jak H&M-ko, ale většina třeba těch košil nebo těch šatů a takovýchhle věcí mi právě přišla jako, že co do kvality, tak mnohem horší než to H&M-ko, ale cenově to bylo dost podobný. I ten materiál mi přišel takový jako hodně průhledný, jednak u těch šatů, jednak u těch košil, a nevím, no nic jsem si tam prostě nevybrala jinýho. Hlavně tam bylo i strašně moc lidí, takže já mám takový jako limitovaný čas, kdy to zvládám, a pak nastane moment, kdy mě to začne extrémně srát a v tu chvíli já už musím jít. Takže tak. No a jsem jako fakt dost vyřízená a jako moc to nechápu, protože třeba vemte si, že včera jsem ušla 15 356 kroků. Ušla jsem skoro 12 kilometrů. A dneska jsem ušla 10 971 kroků. A ušla jsem 7,74 kilometrů. A dneska jsem, no a ještě jsem včera byla na józe.
A dneska jsem mnohem víc rozsekaná, než třeba po tom včerejšku. Jako po tom včerejšku jsem vůbec rozsekaná nebyla, jako to jsem byla úplně v pohodě a vůbec jsem nebyla jako unavená, vůbec jako mi nic nebylo, jo. A dneska se cítím úplně jako unavená, bolí mě i záda. První věc, která mě napadá, je to, že jsem měla jiný boty. Včera jsem měla jako pohodlný prostě tenisky, dneska jsem měla jako taky pohodlný tenisky, ale ne až tolik pohodlný tenisky. Že ty adidasky jsou takový jako hodně měkký a tyhle ty jsou nějaký klasický tenisky, takový ty jako ne úplně sportovní tenisky, ale víte, co myslím? Myslím, že jsem je kupovala v Humaniku. Dneska jsem chodila jako hlavně po chodníku a včera jsem byla jakoby v lese, že jo? Ale zároveň jsem jako půlku času byla v lese, půlku času jsem byla na chodníku taky, že jo? Což samozřejmě chodník je tvrdší, takže jako ten dopad je jakoby asi horší, že jo? No a zároveň jako včera jsem si šla takovým jako tím svým tempem, že já si dám vlastně podcast nebo písničky do sluchátek a vlastně jdu si takovým jako tím svým jako celkem svižným tempem. No a dneska jsme vlastně tak nějak jako se pomaličku procházeli, furt jsme jakoby zastavovali, takže nevím, no možná je to tím. Nicméně to bylo fajn, akorát prostě je to přeci jenom pro mě jako náročný, takže já bych tohleto nezvládala jakoby dělat každý den a myslím si, že jako takhle jednou týdně něco takovéhohle podniknout je super, ale víc by to pro mě... Adelko, nech toho... No a tady ta kamarádka, tak to je jako strašně zajímavý příběh, jak my jsme se seznámili, protože my jsme se seznámili online. My jsme se seznámili přes Bumble BFF, jestli to někdo znáte. Bumble je v podstatě jakoby online seznamka, něco jako Tinder, ale v rámci toho Bumble tam mají jednak jako seznamování klasický a jednak ještě jakoby verzi, kde to jde přepnout na BFF. BFF je ve zkratce Best Friends Forever a v podstatě je to platforma na seznamování se a hledání přátel. No a já jsem to nějak využila právě v době, kdy jsem jakoby už na tom byla jakoby líp, co se týče prostě těch poruch příjmu potravy, už jsem prostě nechtěla se tolik izolovat, zároveň to bylo i v době, kdy jsem se přestala bavit se svojí předtím nejbližší vlastně kamarádkou z různých důvodů a chtěla jsem si prostě najít nějakou kamarádku v Praze, se kterou bych prostě mohla třeba občas někam zajít, nebo bylo to i v době, kdy vlastně jsem byla v té porozchodové fázi. No a my jsme vlastně si strašně sedli už vlastně po tom psaní. Byla vlastně jediná holka, s kterou jsem si na té seznamce pro kamarádky napsala a v podstatě jako jsme si docela sedli, protože ona jak měla jakoby stejnou práci, tak měla blízko právě tomu osobnímu rozvoji, co se týče té sebelásky a všechno tohleto. A taky si zrovna procházela rozchodem a pak se to jako tak nějak nabalovalo a že ona má vlastně i jakoby relativně blízko těmhletěm různým spirituálním věcem, který jako já taky mám jako k tomu jako blízko, zajímá mě to, nejsem jakoby... jsem na nějaký škále, tak jako nejsem úplně jako, že mě to nezajímá a mám k tomu odpor a zároveň nejsem jako, že tomu 100% věřím. Jsem jako tak nějak někde mezi. V podstatě filtruju to, co mě jakoby je příjemný a co je mě blízký. No a nějak jsme si prostě nejdřív psali, tak nějak jako sporadicky a pak jsme si začali psát trošičku víc a víc, jak jsme se jako poznávali a pak jsme se teda domluvili, že se sejdem, takže jsme se sešli, šli jsme do baru vlastně na drinky, dali jsme si asi, já nevím, 2-3 drinky a bylo to strašně super. No a od té doby jsme jako v kontaktu a teďka jsme se vlastně viděli po druhý a šli jsme na ty farmářský trhy a pak na ten oběd a bylo to strašně fajn. Jsem fakt jako ráda, že jsem se s ní seznámila, že jsem ji poznala. Takže pokud jste taky v takovýhle fázi životní, kdy třeba nemáte úplně kamarádky, ale chtěli byste mít, tak si myslím, že i tyhle ty alternativní metody seznamování nebo hledání kamarádek jsou možný, protože další moje vlastně nejlepší kamarádka, kterou mám, Janča, s tou jsem se seznámila taky online, vlastně skrz jeden vlastně program, fitness program, ve které jsem byla to, nevím, třeba 3 roky zpátky, jsme se vlastně seznámili skrz ten fitness program, to bylo od jedné Američanky a to byla taková jako online výzva skrze vlastně jednu facebookovou stránku, kde přidávala různě
příspěvky, vlastně to byl jak jídelníček, tak fitness plán. No a ona tam hrozně přidávala vlastně každý den nebo něco takového. Ne každý den, ale přidávala tam vlastně různý příspěvky na ten Facebook a já jsem tam nějak jako na ten jeden příspěvek odpověděla a právě Janča mi napsala, že jako ahoj, jsi jako Češka nebo Slovenka nebo takhle, že podle jména to poznala a no nějak jsme si začali psát a úplně jsme si strašně sedli a furt jsme si vlastně psali a už jsme si nepřestali psát. No a pak vlastně jsme se viděli, ona za mnou přijela na týden do Prahy, tady byla a to byla vlastně ta kamarádka, s kterou jsem byla ve Vídni minulý rok. No a tenhle ten rok máme taky v plánu se sejít. Původně jsme chtěli v dubnu, ale oni pak kvůli práci si nemůže vzít volno, takže jsme to přesunuli na září, říjen a už se těším, až ji uvidím. Vím, že na to koukáš, těším se na tebe a mám tě strašně moc ráda. No Janička je jedna z mála kamarádek, který vlastně o tomhletom mým YouTube šílenství vědí. Já se tím jako nerada úplně nějak prezentuju, je to takový jakoby moje, ale často se mi i stane, že mě třeba někdo, na mě někdo natrefí nebo někdo mě třeba pozná a i to se stává. No a jsou 4 hodiny a já už mám trošičku hlad a straší mě to jabko a mám tady ještě vlastně hroznový víno, takže si jdu udělat svačinku a dám si takhle jogurt. Do toho si nakrájím to jabko a pak jsem tady ještě objevila, že mám vlastně zbytek těchto těch cereálí. Mimochodem jsou strašně dobrý, je to dobrá vláknina pohánková. Já si vždycky dávám 60 gramů a na těch 60 gramů to má i skoro 7 gramů bílkovin, což je taky super. No, tak tady mám takovouhle zdravou svačinku, mám tam vlastně jenom 30 gramů těch cereálí. Fousky. No a pak tady mám hroznový víno, jablíčko a pod tím je teda ten jogurt a ještě tam mám vlastně 20 gramů čekankovýho syrupu a zbytek toho jabka jsem si dala takhle na talířek, takže já si jdu dát takhle zdravou, krásnou svačinku. Je to zdravý, vypadalo to krásně, ale já se vždycky u těch věcí bojím, že mi to nebude chutnat, ale tohle mi chutná, takže palec nahoru. No a mě jako napadlo, že já jsem možná takhle unavená, protože jsem měla to víno, že jo. Já totiž vůbec nejsem zvyklá pít a musím říct, že ta dvojka toho vína, jako, že jsem to cítila, řeknu to takhle. Byl to taky příjemný buzz. Já jsem potom, co jsem si dala tu svačinku, tak jsem, jednak jsem se koukala na YouTube a odpočívala jsem na gaučiku a taky jsem už začala i stříhat tenhle ten vlog. A možná tenhle ten vlog stihnu dát ještě dneska na YouTube. Každopádně ten dnešní vlog byl maličko jiný v tom, že byl takový hodně povídací, míň akční, takže jsem zvědavá, jaká na to bude zpětná reakce. V tomhle tom je YouTube skvělej, že vlastně skrze to zhlédnutí, skrze ty komentáře a ty lajky nějakým způsobem poznám, co se vám líbí, co se vám až tak nelíbí a je to prostě taková skvělá zpětná vazba pro mě, takže pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, budu ráda, když mi necháte i komentář a pokud ještě neodebíráte, když mi dáte odběr a já si jdu udělat večeři, udělám si burgery, mám tady připravený trhaný maso, takže si udělám burgery s trhaným masem a s nejlepšíma okurkama, samozřejmě s nojemskýma, z Nojmia. No a my už se s váma teda s Adelkou loučíme, moc děkujeme za zhlédnutí, jste úžasný a nejlepší a uvidíme se v příštím videu. Ahoj.